To Andra hodně dobře koupila. To určitě. To je bomba, to je dobře, že ho koupila. Jo, Pále, a uvolněte ty levý ruce, teď vnitřní ruku povol. Vnitřní je teďka levá, jo? Jo. Tak, ano. A nohou kluka takhle, jak je zapomíná. Naposledy. No, jasně, no. Trošku začíná spěchat. Poloviční zádrže, jo? Ne to čapnout a držet. Stále opakovat poloviční zádrž. Tak. Změníme směr, půjdeme to z druhé ruky. Ježišmarja, nějak ujela. Ruce klidně trošku vejš. Hezký. Ne, dobře, jsem dělal tři kruky. Udělej ještě jednou malý kruh, teďka vlevo. Tady na tebe. No, klidně. Jeden tak kontrolně vnější, jen se posune dozadu. Nenakláním se dovnitř. A teď už pomalu ji přestavuj v pravé ruce. Jo. Super, teď ji pochval tím, že přijdeš na chvilku do kroku. Peťo? Haló, haló. Petro? No ahoj, Mrežo doma? A dobrý všechno?